No wow. To bylo teda super, nemyslíte? Myslíte, no, já jsem to věděl. Čau, vítejte u Nejher. Dneska si zahrajeme druhý part Pac-Mana, takže jdem na to. Na začátek si chci omluvit, že jsem dlouho nenatáčel, kvůli tomu, že jsem neměl internet. Nešel mi internet, přesně tak, asi tak na 3 týdny, představte si. Nebo 3 týdny a půl, já vůbec nevím. Nemohl jsem vůbec nic natáčet, mě to sralo, jako, sralo mě to. No a nebojte, jako odlečení se vám nechal natáčení v neděli, místo úterý nebo středa, nevím, jaký ten den natáčíme, si to nespomínám už. No, tak chci se omluvit a už se to nestane. Tak, zahrajeme si druhý part Pac-Man 2.5.56. Dlouho se to načítá. Tak, počkáme chvilku. Zatím, když se to načte, chci říct, že teď s internetem moc nebudou. Tak si vám chci omluvit. Dlouho se to, no, moc diváků teda nebudu mít, když to se tak bude pomalu. Si je, myslím. Počkat. No, čekám. Co je? Konečně. Je. Se sekách, jo. Promiňte. Jede. Dobře, tak jdem na to, dáme to nahlas. Jsme nebyli hluchý, tak upozor, když to bude moc. Tak mi řek, tak si radši to neposlouchejte na sluchátko. Počkejte, hned to udělám. Tak jsme zpět, už jsem to udělal, je to měl nějaký problém. Tak jdem hrát. Lepší. A ne, tam jsem nechtěl, počkejte. Je už. Trochu se to seká, to omluvit. Jste trýznit? Tak tam si některým, nebo co to vůbec je. A prčic. Má špatně ovládá, Ruza. Ach jo. Zkusme. Jo, mám tady nějaký bonus. A už se nám to ovládá. Teď to neužíme. To je jahůdka. To rychle, ne! Víš, stop, ne. No, skvělý, vážně. Je, mám nějaký bonus. Laser, co? Blbosti. Snad to bude fungovat. Máme 6 kreditů, jo. Jo. Laser, no ty vole. A už to nemám. Ach, jaký hajzl, to je také pěkný, pičusky. Jo, ne, tam jsem nechtěl. Helej, proč se to no? Co já mám blbý prsty, nebo ne? Antivirusové blbosti. Jo, kam to jsem? To jsem, jaké jo, to jaké teleporta. Jaj, špatné ovládání, to je špatné ovládání. Tak vyšli, ale video se neukazuje. Už. Tak to asi nemusím. Tak jsme zpět a... yeah. Kesky, jo. Je to nějaký blbosti, jo. Ježiš, nedá vůbec ovládat. Co mám, blbý prsty, nebo... Co jaj? Hej, to sežere, jaj. Rychle pryč, rychle do piči. Kolik tady vůbec těch... Fakt, rychleč! Dostal se čím chřipkou, jsou zelení jak svině. Co to je? Ne! Já si už skočím, už jsem taky 2 koko. Tak já už skočím. Chci říct, že tuhle hru si zdarma koupíte na Android, nebo na, no to nevím,
ale já to stavím na Android. Stalo se to přes 5 milionů a asi tak 225 000 okomentovalo. Chci říct, že nebo boduju tu hru spíš na 5. Kvůli tomu, že špatné ovládání, kvůli tomu jsem stihl celou hru. A je jako dobrá, ale normálně Kenobi nemá ani za uši. Tak chci říct, že končím už s Pac-Manem 250 Česka a budeme hrát. A radši budeme hrát normálního Pac-Mana. Tak za ve středu nebo v úterý, teď zrovna nevím, kdy natáčím, musím se podívat. Tak zatím zdarec. Čus! Jestli vám toto video líbilo, dejte like, koment, a nebo mému kanálu Funny Channel Want odběr. Čus! A už říkne her. Mějte se fanfárově. Ahoj!